Dámy a pánové, já vás vítám podle všeho u finální části na hru Splinter Cell Blacklist. Okamžitě jdeme na to, ať to stojí za to, a jdeme zastavit Sadika. Takhle nechtěl začít. A tyhle ti typy jsme nějací moc silní, ty vole, no tak. Bude muset trošku taktika. Bych nejradši obešel úplně. Hey, takhle. Tady oni nedosáhnou. After that, you gotta get into the crawl space under the war room. You can activate the lockdown sequence from there. Hey, guys, not armed. I'm a civilian, not armed. Saving, dobrý. Já pull the trigger. Tvrdá síla. Ale ti typci, ty budou moc složití, já to už vidím. Já to úplně vidím. Tak typni! Ty vole, co ty máš na sobě? Že tak kurva vydržíš. Tak budeme dávat hlavičky, no. Ještě nedali jste mi na výběr. Dobré. Paráda. Ne. Tak. Ty vole, to bude těžké, to bude hodně složitý, ale ty vole, věřím, že to nějak zvládnu. Ale mi taky nic jiného nezbývá, že? Uh.
O můj bože, počkej, já tam byl climb něco, nebo já nevím. No. Tím myslím pěkně tudma. Ale to je kokot! Ježišmarja, ty jsi debil! To je debílek. O můj bože. Proč jsi šel až tolik k tomu? Dobrý. Tyjo, kolik těch laserů tady je? A dobré, saving. Tak to je, tomu se říká hardcore část. To je jako, jak mám dát? Se potřebuji stát jako tam? Ty vole, hoši, to je hardcore. To je hardcore. Hoši, co to je? Co to je? To já nemůžu dát ani za piču. A druhou stranou? Je druhá strana, je to samý. Ty vole! Takhle kousíček jsem byl, teď jsem to tak vychytal, ani nevím jak. To je škoda, to mi doma až seré. Ale už jsem na to přišel, hele. Děláš tohle. Ale tohle přesně nesmíš udělat. Tohle přesně nesmíš udělat, to si myslím, ty vole. Naplánovat, no ty vole. To je v pohodě, to je v pohodě, tady to dělám dobře. To mě vezmu tak. Děláš takhle. Switchneš. Tím, že uděláš. Tím, že musím prostě, nevím. Tady ten konec, to je můj problém, ale ty vole, já už tady tohle mám nacvičený, to prostě udělám toto. Děláš, běž! Jaký zase kanej, ne? Já se z toho úplně jelen,
Já se stavu pejelem. Co dělám špatně? Tak tohle je jako ještě, tohle není finální mise. Tak mě z toho mě jebne. To je tak tutově finální mise. Jsem tam. Dobře, saving, paráda. Ty vole, že neříkám, že teďka to ve mě docela vřelo, jako nervy jsem měl docela dost, ty vole. Jako neříkám nic. To je. Pojď si pro kulku. Takhle složitě to musím dělat. Od někde je pičus. A on musí sváně zalézt za tu druhou stranu. Nemůžu ho napadnout, hele. On bude možná tam tím stolem, když ho tam zabil, ne? Kokot. A to bude hodně prostý díl, protože docela dost jsem z toho v nervech, tady v téhle mise, protože je to dost těžké. A doufám, že už žádný laser už nebudu mít, protože to je nejvíc dobré na nervy. Hele. Teďka ale... Teďka si pro náboje, jo? Náboje jsou pro mě... Co je? Co jsi slyšel? O. Potřebuji náboje. Paráda. Třeba náboje, víte co, dobíci, přebíci. Pak jdete dovnitř nebo? On je tady. On je chlapák tady. Kamarádi. Levitující zbraní, dobrý, já už jako tahle hra mě poslednou fakt překvapuje. A to už mě to jako... to jsou hlavičky, čisté hlavičky. To bude ještě typek. Typu. A jo, seru. Perově. To bylo hodně těsný. Ty vole, to mi nedělejte. Takovýhle šoky. Takhle nahoru no, tak tu mám očividně ne. A tu mám očividně taky ne, hádám. Hele, taky ne. Takže, jako... Kam? Kam, prosím vás? Já myslím, tu mám. Jo, tady! Jasný. Ne! Zase lasery. Ale ty vole. Proč? Proč zase ty lasery? O můj bože. Ale dobrý, teď už tam nemusím projít úplně
Eňoňuňo potichu. Jdeme udělám toto. Let's do this! Ne, já potřebuji dolů. Já potřebuji dolů. Oh, peče máma, peče. Haloši. Tady? Chápu to dobře? Či. To je! Kolik vás tu je? Já mám takhle, ne? Oh! To nepřežiju. To bylo jasný. To bylo jasný jak facka. Tohle nemůžu přežít. Ale letím to jako... Počkej, oni to vyrušili. No, ale tak. Pojď. Má peči. No, ale tady se mi to uložilo, neuložilo se mi to náhodou? Ne. Nevím, asi jsem to viděl, vole, ve svý hlavě jsem to uložil. Počkej. Co kdybych tady odskalil? Dobrý nápad, ne? To nebyl špatný nápad. Nebyl. Musím to jít tvrdou technikou. Další down. Hahaha. Hele, další, co chce jít pro kulku. Debile. Já si tu dám po svým hoši, žádný stealth pojebanej. Takhle je to vždycky nejlepší, to říkám furt.
Dobré. Charlieho virus, tak počkej. Asi tu mám budu muset jít. Typuju to tak. Hned chyce ten, jo jasně, tak počkat. Počkej, počkej. Když udělám toto. To by být mohlo, ne? Už jsem to jednou udělal. Se tak? Jasně. To je přesně ono. Dobře. Pěknou piču. Dobré. Dobré, paráda. Přebijem. Další. Jo, tady musíme přeříznout ventilát. Nevím, jak to bude. Proč jim to říkal ventilaci. Přeříznout. Tovo. A teď mi řekli, že to bude celý znovu, já to úplně vidím, já už to vidím, ty vole. No ne, asi. Nebude tu nic jezdit. První. Easy, tady si dobijem náboje, teda někde tady by to mělo být. Ono to je venku. Takže musíme mít ven. Musíme mít zpátky, tady si dobijem ty náboje. Tak. Jdeme opět na tamtém, ten byl v pohodě. Proč se mu tam naběh? Ale proč tu začínají posílat tyhle ty drony mini? Tak ty mini drony. Tak uděláme tenhle jako první. Myslím, že to je dobrý nápad. Jsem to pod tady takým podzemím. Yeah.
To bude složitý, budeme muset prostě líp s tím pracovat. Dělám to strašně křečovitě. A jinak se tady jako nedojet, nějak to tady nezrobíme. Začneme tím prvním, tady ten první, to je, jdeme v klidu. Jdeme v pohodě. Budeme to dělat tady těma šachtama, protože tam aspoň o nás většinou neví. Ani jedna kulka. To nebude tak jednoduchý, ty vole, začneme tady tím, no. Tak něco překonává, ty vole, super. Super tady ty. Ale, chalani, oba dva jdete. Řekl jsem oba dva! Kurva, neser. Hemonápad. Já vím, že to je zdlouhavý, ale schovám tyhle ty dva těla, to bude základ úspěchu. Ale zlo jsou tady tyhle ty pičovinky. Potřebuji nějakou ultra mega dobrou zbraň.
No hoši, tohle asi finální díl nebude. Protože čím dál víc to nejde. Chtěl by to prostě úplně potichu. Dobrý. Těžký pás, hoši. Že Jura má teďka štít. Tak pojď. Tak nic nebude. Tak, v klidu. Máme tady druhý. Tam bereme si štít a jdeme na ten poslední.
Ty vole, to ještě zvládnu, já to vím, ty vole, já to ještě dávám dost procent. Že tohle ještě zvládnu. Dobrý. Hotovo. Tak. Saving a tuhle tu část jsme zvládli. Času mám ještě dost na to, abych tuhle tu misi dodělal. Sam, Briggs, it's Grim. We're back up. Someone in the bunker is trying to access the Secretary of Defense's account. If Sadiq gets to the secure files, you have to stop him now. Whatever it takes. Oh god. Freeze! Hold it right there! Why isn't air circulating? Do you copy? Ventilation is offline. Don't give me problems, give me solutions. Get me an update on the hostages. Now. We both know that you will give us what we want. I'm not giving you access. You could destroy America. Start a world war. But I'm not interested in wars. I'm after the only weapon that matters anymore. Information. Just relax. Relax. It's not your decision to make. The only thing you have to choose is how much it hurts before you do what you're asked. Screw you. You've got someone in the bunker. He's special forces. Take the ring finger. No, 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 no! Ah, kurva. You are very tenacious. Where's Fisher? Right behind you. You gonna take me hostage in the war room? Communicating with your team. What you take me for? Hold him still. I was never one for subdermal radios. Too invasive. I have your colleague, Mr. Fisher. Leave us to our work, and I'll see that he lives. Bring him. Fisher will never leave him behind. Get the hostages ready to move. Bravo. We're bringing the hostages to the tunnel. Oh, oh God. Oh, oh, please help me. What is wrong with you? He's gonna bleed to death. Ty vole. A mu normálně celou ruku odebal. A spíš dlaň mu odebal.
hand. No! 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 Please! Please stop! He will stop. When you want him to. Or he will take those fingers. He will take your toes. He will take your teeth! I'll give you what you want. You could have saved yourself a hand. Now transfer the files. Don't, you can't! I'm so sorry. Tak pojď! You have not thought this one through. You won't risk shooting him. Why? Because you're gonna kill him? We both know you don't have that in you. I'm sorry. No! Ty vole. Tak Briggs je asi mrtvej, hoši. Taking us to your plane. Get him up. This is Majid Sadiq, leader of the men in control of the bunker at Site F. We are exiting with our hostages. They will be released if we are allowed to leave safely. Any aggression on your part will result in executions. Give them to me. Careful. There are snipers out there just waiting for you to make a stupid mistake. That's some. I know you can't respond, Sam. But if they leave Denver, it's all over. Stop him any way you can. I want a full sweep of the plane when we get there. Tak pojď. A ne, do prdele. Sam, bring this down. Sadiq's making a run for it. You're bleeding out. Finish the job, Sam. Počkej, počkej, počkej. Tam se půjde dostat potichu. Come on now. No prdele. Jsme úplně blízko, stačí zabít Sadiqa. Musíme to vzít kolem. Come on now.
Ty vole, proč mi ta první pokus šlo projít k němu? Ale já bych ho chtěl třeba pěstma dojet. To dáš pěstma? Nebo ukopnout mu zbraň, to jde? Proč to ten můj Sam Fisher neudělá? Mám docela nervy. Ty vole! Tak těžké ten boss fight. Thank you.
Where are you? Ray. Tak dělej. Pojď, dělej. No tak. Dobre, dáme pánu, já to tu ukončím, pokud vám video líbilo, dejte like, v příštím díle to dokončíme a doufejme, už se postaráme o Sadíka, pokud vám video líbilo, tak dejte like a zatím teda čus.